A my budeme pokračovat v kapitole 3, další subkapitolou. Čili v těch doporučených příkladech máme aktuálně dělat příklad 3.20. Do těžní jámy je spouštěn výtah hmotnosti M 280 kg zavěšený na tažném laně. Za prvních 10 sekund rovnoměrně zrychleného pohybu urazí dráhu S, kde S je 15 metrů. Určete velikost zrychlení a výtahu. Takže 3.20. Máte lano, na které je zavěšen těžební výtah. Ten má hmotnost 280 kg. A vy víte, že dráhu S 35 metrů urazí při rovnoměrně zrychleném pohybu za čas 10 sekund. A máte určitého zrychlení. Tak, zase. Zrychlení toho výtahu. Tak, je spouštěn do té těžební jámy. Tak. Jak na to? Jak víte, to důležité zase v tomhle příkladě je si uvědomit, že je to rovnoměrně zrychlený pohyb. Což znamená, že to zrychlení bude konstanta. Jelikož je zrychlený, tak to bude kladná konstanta. Zase, tenhle příklad, jelikož tam vlastně budete mít určitý výtah, tak respektive bude se to pohybovat, tak pravděpodobně to budou příklady na dynamiku. Nicméně, my tu máme zadáno ne za začátku kinetické veličiny. Víme dráhu, kterou urazí za čas. V momentě, kdy budete mít zadáno dráhu, kterou urazí za čas, víte, že máte použít kinetický veličiny. Čili, jak pomocí těchto informací určím to zrychlení? Jednoduše. Je to úplně to samé, co jsme dělali. Máte rovnoměrně zrychlený pohyb. Víte, že V0 je 0, rozjíždí se to v klidu. A víte, že dráhu S 35 metrů to urazí za 10 sekund. To si určím si rovnici pro průběh souřadnice, řeknu, že X0 je 0, že X za uražení těch 10 sekund je těch 35 metrů. Dosadím to do toho a jediná neznámá bude to zrychlení. Ukážeme si, jak já to, ale je to úplně to samé, pokud se podíváte zpětně nebo si pamatujete příklady z druhé kapitoly, je to opakování. Čili já vím, že zrychlení je konstanta. Čehož plyne, že rychlost, průběh rychlostní je integrál toho zrychlení podle času. Což je A0T plus V0. Jenomže v tom zadání, že se to rozjíždí z klidu. Čili my víme, že V0 je 0. Čili tohle je 0. A jelikož ale já vím, jakou dráhu to ujede, ne jakou rychlost to má po 10 sekundách, tak potřebuju rovnice pro dráhu. Respektive pro souřadnici. Čili XT bude rovno integrál VT DT, což znamená A0T na druhou lomeno dvěma plus X0, počáteční souřadnice. Ale zase mě neřekli, jak vysoko je ten výtah v momentě, kdy začal se pohybovat. Nech v tom místě, kde se začal pohybovat, je souřadnice X0,0. To já můžu, to je v pohodě. Pak potom platí tedy, že průběh té souřadnice je jenom A0T na druhou lomeno dvěma. Tohle už jednoduše dostanu, co hledám. Protože tohle je průběh té souřadnice na čase. A já vím, že v momentě, kdy to urazí 35 metrů, čili pokud x0 je 0, tak já vím, že to x po ujetí těch 10 je přesně ta dráha, tak z toho dokážu určit to A0. Čili já vím, že nechť tohle je T10, já si to přeznačím, ať se mi to tady dobře orientuje, protože tohle je obecný předpis. Tohle je předpis pro libovolný čas. A já to chci pro ten specifický čas, pro těch 10 sekund. Tak já vím, že to x v čase 10 je ta dráha, kterou to urazí, protože dráha je koncový bod minus počáteční bod, respektive koncová souřadnice minus počáteční, pokud máte přímočarý pohyb. A pokud počáteční souřadnice je 0, tak ta dráha je přesně rovna té koncové souřadnici. A to bude rovna A0, T10 na druhou lomeno dvěma. Jediná neznámá, to je to zrychlení. Čili platí, že to zrychlení je dáno jako 2S lomeno T10 na druhou. Do tohle, když dosadíte, tak dostanete, že to zrychlení je 0,7 metrů za sekundu. Na minus druhou. Tak, máme, to je Ačko. Pro nás chtěli určit velikost toho zrychlení, zmiňuje to kladný, takže to je v podstatě už se odpověď. Za B, určete velikost cíly F1, která namáhá tažné lano při spouštění výtahu. Tak, ten výtah jde dolů s tímhle zrychlením.
A my chceme určit, jakou silou je namáháno to lano. Tady je potřeba si uvědomit, proč je namáháno to lano. Protože jaký síly působí na ten výtah? Tak určitě tam působí tíhová. A ho táhne dolů, k zemi. Ale kdyby tam byla jenom tahle síla, tak to padá jako kámen volným pádem. Čili zrychlením 9,8. To nedělá. On má to zrychlení 0,7, což znamená, že tam musí být něco, co to kompenzuje. Čili síla, která působí proti té tíhové a snaží se jí vyrovnat, tím zpomaluje ten výtah. To je právě ta síla, co namáhá to lano. Čili tady je protisíla F1. Ta působí proti tomu FGčku a namáhá to lano. Čili to je ta, co my potřebujeme určit. Vidíte, že to je jednorozměrný problém, že je to jenom v té ose, v té jedné ose podél toho pohybu. Já jsem to tady počítal FGX, protože jsem zvyklý, že když mám jednu osu, tak si to nazývám X-ko. My většinou tu osu, ve které směřuje ta tíhová síla, označujeme Y-kem. Je to jedno. Já si teďka můžu říct nechť. Tohle je osa X. Proč ne? Můžu si otočit ty naše karty, to naši kartéskou soustavu souřadnou. Nebo si řeknu, že tohle je Y. A tohle prostě jsem počítal pro Y. Je to jedno. Je to jenom vůči které té ose vy si to zorientujete. Tak já, když jsem se zorientoval vůči ose x, tak nechť teďka dolů působí moje ose x. A když si se píšu druhý Newtonův pohybový zákon pro tenhle pohyb, tak mi bude říkat, že v té ose x výslednice sil, síly tam jsou Fg a F1, mi udělují zrychlení. Tak zase vynechala jsem znamínka v tom druhém Newtonově pohybovém zákonu. Teďka tam doplníme. Takže tíhová síla působí ve směru orientace kladné té osy, jak jsem si ji zvolil, nebo záporné, kladné, směřuje ve směru osy X. Ta namáhaná síla směřuje na druhou stranu a zrychlení směřuje v kladném směru osy X. A mám vyhráno. F1 chci určit, FG vím, to je M krát G, hmotnost znám, zrychlení jsem si vypočítal v Ačku. Čili to F1 bude dáno FG minus MA, což znamená, že je to mg minus ma, z čehož plyne, že to F1 je mg minus a. Tak, to je ta namáhaná síla. Nebo ta síla, kterou to namáhá to lano. A to, když byste si dopočítali, tak dostanete, že to je 2,55 kN. Plus za b, za c, velikost síly F2, kterou by která by namáhala tažné lano při rovnoměrně zrychleném pohybu výtahu směrem vzhůru se stejným zrychlením jako v Bčku. Takže za C je to situace stejná, ale už ten výtah nejede dolů, ale za C jede stejným zrychlením nahoru. A já chci určit, jakou silou je teďka namáháno to lano. Takže zase vezmu si tu druhý Newtonův pohybový zákon ve směru té osy, ve kterými se ten pohyb realizuje. Čili platí, že zase FG, FA je MA. Tak jak to bude? Mně to tělo se pohybuje teďka nahoru, já si orientaci té osy X nechám stejnou. Čili tíhová je s plusem, směřuje stejně jako ta orientace té kladné osy. Lano jde na druhou stranu, ale teďka to zrychlení směřuje nahoru, takže proti té orientaci osy X kladné. No a jak si určí to FA, ono to teďka je toto F1 s čárkou, už to není to F1, pardon, F2. Oni chcou vědět, jaká bude ta namáhaná síla v téhle situaci, tak si ji označili jako F2 v tom zadání. No a jak si určit, čemu je ta F2 rovna. Já to tady klidně můžu přeznačit taky v tom Cčku, kdy ten výtah jede nahoru a Ačko směřuje nahoru, tak ta namáhaná síla už není F1, ale je F2. Čili tohle je obrázek pro tu situaci C. Tak potom to F2 je rovno mg fg plus ma. Takže to F2 bude mg plus a. Což když dosadíte, tak dostanete, že to je 2,94 kN. Tak zase, tohle je jednoduchá aplikace toho druhého Newtonova pohybového zákonu. Jednorozměrný. Jediné, co jste si potřebovali promyslet, je, jak tam budou zorientované ty síly.
Obdobně jako v té nakloněné rovině. Jo? Jen je to jiný ty příkladů, trošku jinak byly zorientované ty síly, ale je to jenom jednorozměrný problém s druhým newtonovým pohybovým zákonem. Jo? Tak, to, co je hezky tady vidět, to si ne každý jako kdyby, taky jako kdyby promyslí v momentě, kdy jezdí výtahem. Někteří lidi se bojí jezdit výtahem, protože si myslí, že se utrhne. A jak vidíte, většinou ty lidi se bojí jezdit dolů, protože tam je vlastně trošku nižší G-čko a on se cítí, že ho trošku zvedá žaludek, že by mohl spadnout a tak. Ale vidíte, že když ten výtah jede dolů, tak to tažný lano je namáháno menší silou, než jde nahoru, respektive zrychluje nahoru. Čili nebezpečnější, nebo pravděpodobně se to utrhne, je větší, když to jde nahoru a ne dolů. Ale zase, nebojte se, nic takového se stát nemůže. To je jenom takový poznatek k tomuhle příkladu. Tak. Já si to zase smažu. Vlastně k téhle podkapitolce to byl jediný příklad, můžete se klidně podívat do skript a respektive do sbírky. A my se teď podíváme na další příklad, ten bude taky v rámci té své podkapitolky jenom jeden. A to je pohyb po kružnici a bude to 3.27. Tak. Sedačka kolotoče o hmotnosti M, kde M je 15 kg, se pohybuje rovnoměrně po kružnici ve vodorovné rovině tak, že závěs sedačky svírá se svislým směrem úhel alfa 30 stupňů. Vzdálenost upevnění závěsu od osy kolotoče je D, 2 metry, a délka závěsu L jsou 4 metry. V obrázku vyznačte síly působící na sedačku kolotoče. Tak, jdeme zase na to. Já si to najdu, abych si nemusel znovu pamatovat všechno to zadání. Tady ho mám napsané. 3.27, pohyb po kružnici. Tak máte kolotoč, který tady má pevnou část, ta rotuje. Ta takhle rotuje. K té je vlastně napevno přiděláno rameno toho kolotoče. D, to je rovno 2 metry. K tomu je přiděláno pohyblivé rameno. Já ho dám takhle jako kdyby na kruh, aby to bylo vidět, že je pohyblivé. A to, když se to otáčí, tak je to rameno vychýleno od toho vodorovného směru o úhel alfa. Tak, to D je 2 metry. Tohleto pohyblivé rameno je 4 metry, označeno jako L. A úhel alfa je 30 stupňů. Tak, a ještě víte, že hmotnost té sedačky na konci, tady to je M, je 15 kg. Tak, vy tam máte vyznačit všechny síly, které působí vlastně na tu sedačku. Tak, který to budou? Tak, určitě tam bude tíhová síla. Tak, co dál? Tím, že vlastně je to na nějakém ramenu a tím, že to rozrotujete, tak ta sedačka nevylítne, tak tam musí být i nějaká síla na závěs. Tak působí podél toho závěsu. Já to dám zase třeba, ono to není lano, ale tak já to dám Z jako závěs. A jelikož to rotuje, tak tam bude ještě jedna síla, která právě způsobuje to, jak se vlastně vychyluje to rameno. A to je dostředivá. A ta bude působit kolmo k té ose otáčení. Tak, tyhle tři tam jsou. Tam vlastně, kterou působí ta síla, ten závěs, to tady namáhá to rameno tím, že se otáčí. A ten kolotoč, tíhová a ta dostředivá. Tak, to bylo za A. Za B. Určete velikost dostředivé síly, která působí na sedačku kolotoče. Čili chceme určit velikost toho FD. Tak, jak na to? Ono se teda udělat relativně jednoduše. Jak? Ono totiž platí, když máte tenhle ten problém, tak když sečtete tu tíhovou a toho závěsu, tak dostanete tu dostředivou.
Jo? Když se to těleso vlastně takhle vlastně ustálí, ono je tady vlastně v rovnovážné poloze, tak ty síly, které na to působí, musí být v rovnováze. Čili musí platit, že suma těchto dvou se rovná tomu FD. Což znamená, že my můžeme využít, jelikož to FD jde vodorovně s podložkou, tak když máte tenhle ten trojúhelník, tak tady musí být pravý úhel. Tady taky. No, čili tady vám vznikne pravouhlý trojúhelník, tady taky. A když si protáhnete tohleto rameno, tak tam bude taky pravý úhel. A tyhle ty trojúhelníky, které jsem vám ukazoval, budou podobné. Což znamená, že já si můžu dopočítat, kde tenhle ten úhel alfa bude tady. Když si to promyslíte, jak by to bylo, když by se rozrotovával ta sedačka nebo s podobností těchto trojúhelníků, tak je asi vidět, že ten úhel bude tady alfa. A úplně symetricky bude tady. Zase, buď to vidíte z téhleté podobnosti, tady to docela vidět je, anebo z toho, že když se bude odklonovat ta sedačka, tak poroste tenhle úhel a tím samozřejmě poroste tenhle a tenhle ten úhel. Promyslete si to. Nicméně, na základě podobnosti těchto trojúhelníků, respektive z tohoto pravouhlého trojúhelníku, musí platit vztah mezi FD, FG a tím úhlem. Tohle je přilehlá, protilehlá úhel, čili to bude přes funkci tangens, takže musí platit, že tangens alfa je protilehlá ku přilehlé, čili FD ku FG. Čili platí, že velikost FD je tangens alfa kráte FG, což je tangens alfa kráte M kráte G. Tak, kdyby se tam dosadili, tak dostanete, že je to 85 newtonů. Tak, to je za B. A za C, určete velikost rychlosti kolotoče, se kterým se pohybuje sedačka. Za C, chci určit rychlost, jakou se pohybuje. Tak, jak na to? Musíme teďka spojit informace, které už víme, které jsme se učili minule a které jsem říkal tady v teorii. Proč? Protože definice dostředivé síly je hmotnost kráté dostředivé zrychlení. Pokud si pamatujete vlastně cvičení z kapitoly 2, kde jsem vlastně ukazovala rozklad do normálového a tečného směru zrychlení, tak jsem definoval, jak je definována velikost dostředivého zrychlení. A pokud si pamatujete, tak velikost dostředivého zrychlení je V na druhou lomeno R, kde R je poloměr otáčení. Nebo poloměr té kružnice, kterou my vlastně interpretujeme nebo prokládáme ten pohyb. V našem příkladě to R bude ta trajektorie, poloměr té kruhové trajektorie, kterou ten bod při svém pohybu opisuje. Čili FD známe, M známe, dosadíme za AD, je tady V na druhou lomeno R, čili to jsou zatím dvě neznámí, respektive dvě neznámí. V chceme určit a teď je potřeba určit R. Pokud budeme schopni určit to velké R, tak jsme schopni dopočítat tu rychlost. Tak, teď jak se určí to R? Tak, představte si tu kabinu. A ta se vlastně rotuje takhle dokola. Rotuje kolem osy, která prochází tím středem. Takže to velké R bude tohle. Tohle je poloměr toho otáčení. A jak to dostanu? No je toto D plus tahle ta část. Řekneme nějaký... Není toto L, je to třeba, já nevím, D, tohle bude D, je D. Třeba K. To je vzdálenost tady téhleté hrany. A jak to určím? No to R bude D plus to K, kde to K z podobnosti vlastně tohohle pravouhlého trojúhelníku musí být protilehlá ku přeponě. Čili to bude D plus, a to K je protilehlá, takže to K, respektive protilehlá ku přeponě je sinus, takže musí platit, že sinus alfa je K lomeno L z tohohle trojúhelníku protilehlá ku přeponě. Čili já tady dosadím za to K, že je to sinus alfa kráte L, takže je to L kráte sinus alfa. A to všechno dosadím vlastně do tohohle předpisu. Čili za C bude platit, že to FD je M
V na druhou lomeno D plus L sinus alfa a já chci určit to V. Z čehož plyne, že to V je FD krát D plus L sinus alfa lomeno M z toho odmocnina. Tak. Doufám, že to z toho trošku vidět. A že tam dosadíte, tak dostanete, že to je 4,8 metrů za sekundu. Takže zase, nic moc těžkého matematicky. Musíte vědět jednu věc a to, že jaký síly působí na ten otáčející se objekt. Vždycky je tam tíhová, že to na nějaký závěs, tak vždycky působí nějaká síla na ten závěs ve směru toho závěsu. A když to rotuje, tak je tam ještě ta dostředivá síla. Důležitý je, že ty všechny dohromady se musí odečíst, pokud to těleso vlastně tam stojí, nebo ono se otáčí, ale je v rovnovážném pohybu. Respektive nezrychluje, nespomaluje. Tak, tím bychom měli ten pohyb po té kružnici.